Čau všichni, já jsem Ondra. Já jsem Ota. Chceme vás přivítat na naší stránce Goaltakty na tahu. Děláme tohle z toho úvodní video, aby jsme vás seznámili vlastně, o čem ta stránka je. Nebo o čem bude, co se vlastně tam má a nemá dít. Začal bych asi tak, že prostě jsme dva kluci, stejně starý, je nám 25, baví nás cestovat. Starší. No, bude starší malinko, asi o 3 měsíce, ale to je jedno. Baví nás prostě cestovat asi s takovými doma studama, jako je Trabant, nebo tady máme Javičku, takže prostě my jsme z toho chtěli dělat nějaký videa, fotky prostě, komu se to líbí. Víceméně my jsme chtěli nějakým způsobem zaznamenávat naše zážitky z cest a různý sakra. Výlety třeba, výlety. No, výlety, co budeme jezdit na výlety. Máme v plánu výlet v teďkom nejbližší na Ještěd, aby jsme zároveň otestovali Trabanty trošku, co vydržej, jestli se projeví nějaká závada nebo neprojeví, když už jsme s nimi něco každý najeli. Máme vlastně oba dva Trabanty po kompletní repasy a plánujeme s nimi v druhý půlce července 2018. Přelom července srpna o velkých prázdninách plánujeme velkou cestu do Francie. A jo, tyhle ty dva Trabanty, co jsou za náma, a pojede ještě kamarád na takovýhle javě. Malinko je to novější typ, ale to je fakt to samý. To je asi k naší cestě tak nějak všechno. Jinak prostě bude to víceméně cesta o nějakých 14 dní. Napočítali jsme to na nějakých 5000 km. Ne, 3000 km. Sakra. 3000 km. A pojedou teda dva Trabanty a jedna java. Pojedeme tři. No, je to prostě, budeme zase z toho dávat videa na naše stránky. Chceme udělat takový nějaký jako menší film, když se to povede, ale to musíme dát dřív ještě techniku, techniku, kamery a tak dále. No. Musíme to všechno povyzkoušet, jinak minulý rok jsme byli... Ne, 2015. 2015 jsme byli vlastně na javách v Itálii, to byl náš první, to byla naše premiéra týhletý dovolený a... Strašně nás to bavilo, máme na to vlastně ve dneška vzpomínky, přímo tenhle java vlastně se toho zúčastnila, ta teďka trénuje svůj javu, která tam taky byla, ta sama vlastně, takže vlastně ta tady sama nemůže být, protože teďka doprovodčitel je rozebraná. No, ale jinak, co bych asi ještě chtěl říct, budeme se snažit na ty stránky dávat prostě něco z každého našeho výletu, ať bude větší, menší. Máme i nějaký videa, co jsme opravovali prostě v garáži Trabanty, takže i takhle z tohohle hlediska prostě dílenskýho. Budeme to chtít vám tohle co nejvíc přiblížit, ty naše zážitky. Asi tak nějak. No. Aby se tam víceméně byli jakoby s námi. Koho to zajímá, tak to může sledovat, pro koho to bude nudný, nebo prostě
o to nebude tolik zajímat. Není to nějaká prostě úplně profesionální tvorba, jsme amatéři, ale prostě napadlo nás, že by nebylo špatný udělat vlastně tuto stránku pro vás jakoby a dávat tam ty naše videa, co prostě, kde blbneme s těmi masterem a strojem. Zážitky jsou veliký a chceme se velmi podělit. Asi tak nějak. Jinak kdybyste někdo cokoliv měl, píšte komentáře nebo zprávy, kdyby vás něco zajímalo. Ještě můžu pro úvod říct, třeba tohle to je můj Trabant. Dva roky jsem ho renovoval, je to rok výroby 86. Koupil jsem si ho někdy v 17 a někdy ve 23 jsem ho teprve začal dělat. Dělali jsme vlastně tady s Otou renovaci souběžně, takže Otu v proběh taky kompletní renovací. Já jsem ho kupoval před dvouma lety, samozřejmě teď nevím, jestli na to bude koukat Aleš, tak Aleš mě na to bude navet. Největší paradox je v tom, že já když jsem si koupil ve svých 17 Trabanta, tak on se mi smál, že to vyrajtuje na poli a kde si co si, že je to vlastně úplně radí si tohle to požadovat a pak prostě dospěl chlapec. Koupil si ho taky, začal si o tyhle ty věci zajímat a vlastně to nás hodně spojilo, že vlastně spolu cestujeme, vlastně jsme byli i na těch jevách v Itálii, jak už jsem říkal, takže to jsme byli jenom my dva takhle s Otou. Byla to absolutně amatérská výprava, prostě nevěděli jsme o tom vůbec nic, každý nás od toho zrazoval, nikam nedojedete. Dojeli jsme tam i zpátky, byl to super zážitek, máme z toho zážitek na celý život. Proto jsme se rozhodli, že postavíme dva schopny Trabanty a chceme s nima prostě jet do Saint-Tropez. Saint-Tropez je víceméně jakoby náš cíl, do Saint-Tropez se samozřejmě rozhodneme ještě nějaký navíc z Barcelona, ale to je... Ale to je moc daleko a časově nám to nevíde, takže Barcelona půjde. Takže Barcelona asi padne, jinak jakoby tam společně počítali pět států, bude to jedná se teda Česko, Německo, Rakousko, Itálie, Francie a Švýcarsko. No. Uvidíme, může se stát, že nedojedeme skoro nikam, že skončíme v Budějících a prostě hotovo, ale snažíme se udělat všechno pro to, aby ty auta byly schopné to odjet, když je to docela porce kilometrů na ně, tak proto najíždíme teďkom prostě kilometry a snažíme se to vzít tak, aby jsme nejezdili od ničeho k ničemu, ale prostě vždycky to spojíme s nějakým výletem, jo? Prostě teď jsme se byli podívat prostě na té přehradě, na Želivské přehradě, jak tam jsou nedokončený takový ty mosty, jestli to někdo znáte. Bylo to super výlet, jeli jsme 4 Trabanti, přidali se nám k nám dva kamarádi s Trabantama, takže jsme udělali jako partu. Teď máme plánovat prostě na Ještěc, s tím teda, že já musím Liborovi, zdravím Libora, čau. Libor to je klub, který s náma pojede na motorce na 350 do té Francie s náma s těma Trabantama. Takže já mu tu motorku vlastně budu dávat celou dohromady a byli bychom rádi, kdyby už na ten ještě byl s náma, aby jsme tu motorku taky trochu otestovali a něco se na ní jelo, aby jsme vychytali nějaký ty mouchy, protože my s Otou, co jsme dali dohromady Trabanty, jak je dnešní budní, každý máme na to tak já nevím, 3,5 tisíce kilometrů, takže prostě samozřejmě nějaký závady se projevily. Jo, nebudu lhát, že ne, prostě je to furt jenom stroj. No, jsem měl jsem víc závod. Potom měl víc závod samozřejmě, jo. Ale většinou to bylo mojí blbostí. Ale do toho právě jezdíme na ty vejlety, ze kterých chceme dávat samozřejmě i ty videa a fotky na ty stránky. A ty vejlety jsou jednak proto, že prostě se s nimi kam podíváme a jednak, že nejezdíme kilometry a projevou se závady, aby nás ty závody potkali hlavně tady doma a ne pak prostě někde na cestě uprostřed Francie, bylo by to takový nemilý. Samozřejmě počítáme s tím, že se něco posere. Hory dílu sebou a budeme pěkně dát, když si spolu zbalíme dvoje prenky, aby jsme měli co na sebe, jinak prostě jako plánujeme opravdu hodně dílu brát. Nechceme to podcenit, aby jsme vás zbytečně nelibože čekali nějaký díly, které by nám posílali poštou, nebo nelibože, aby ten pro nás někdo jel s autem z vleké. To by bylo asi největší potupa, si myslím. Přesně tak, to chceme vyvarovat a právě tím pádem budeme trošku víc založený na tu cestu, to je to trošičku náročnější jak pro auta, tak pro nás. No a pro to, koho to zajímá, sledujte naši stránku Voltak Piratahu. Těšíme se na vás, těšíme se na vaše komentáře, těšíme se i na kritiku samozřejmě, protože říkám, jsme amatéři, tak to radši omluvte. Ale prostě budeme se snažit jako tam něco přidávat, aby to nebylo nějaký mrtvý ty stránky, nebo prostě, aby se tam něco trošku dělo. Samozřejmě do týhle doby, než jsme to dali, samozřejmě jsme
víceméně celou dobu jsme přemýšleli, jak to spustit, dokud uděláme úvodní video. Úvodní video děláme až teď, rozhodli jsme se, že už je to potřeba, už je to dokonce za dva měsíce, dva měsíce, co budeme vyrážet, takže už víceméně, aby jsme... Aby se o tom trošku vědělo a koho to zajímá, aby to mohl prostě třeba sledovat. Jo? Takže prostě od toho máme stránky, co vlastně, kam to bude všechno přidávat. To je asi tak všechno, co jsme řekli k našemu přesně stránek. No. Takže řekněte. Samozřejmě máme níže fotky z našich renovací, máme tam vlastně Itálii na motorkách. Samozřejmě jsou to jenom fotky, jsou to fotky z telefonu, není to nějaká extra kvalita, ale podívejte se určitě na to. Bude to něco v tom smyslu, akorát, že to bude točený na nějaký takovou kameru. Kameru a budou samozřejmě i fotky, to je jasný, ale prostě, aby tam byl nějaký živý vstup, aby se něco dělalo, bylo vidět. Tak, samozřejmě, když budu probadný, tak všechno bude dokumentovat, protože to je samozřejmě pro vás asi nejdůležitější a samozřejmě zábavnější. Přesně tak. Takže koho to zajímá, ať nás sleduje. A já se na vás těším u dalšího našeho výletu, který bude, doufám, co je vidět. Doufám, že brzo. Tak jo. Voltaky na tahu, mějte se. Čau. Čau.